Na místa! Připravte se! Pozor! A takhle tady hrabůvka z okresu Přerov. Slyšíte, že nic neslyšíte, protože mašina je zatím zhasnutá. Tak to běhá hrabůvka. A jaký z toho bude výsledný čas? 13, 14, 15, 16, 16, 17. 16, 17 je druhý čas, druhý nejlepší čas dnešního dne pro hrabůvku, která je přihlášena.